Zdravím všechny, já jsem Týpek a vítejte mého dalšího videa. A svůj barák už asi nikdy v životě nenajdu, takže teď postavím nějaký novej. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, koment, odběr a kolik tady bude lajků u tohle videa, tak tolik příště postavím pater u tohle domu. Tak se mějte a čau.